Dámy, teď musíte mít trošku fantazie, vy máte dost. Vidíte jasně, že dámy jsou vně, aby bylo na co koukat. Pán předpaží pravou paži a dáma lehce svou paži položí na paži pánovu. A začínáme tancovat pravou nohou. Ten krok se tak trošku zhoupne, jo, pravá, levá, pravá, a pak to přejde na levou a zase se to zhoupne a na té pravé zadní v tu chvíli si poskočíme. A pak se ten krok vymění a zase poskočíme. To je základní krok. To si všichni zatancujeme, jo? A naučíme se to. A potom ten pár se od sebe odloučí, postaví se proti sobě, ukloní, a protože je to na 3 doby, tak pán vyrazí na 2 kroky k dámě, smekne klobouk, a když ho nemá tak symbolicky, jo, svůj klobouk odhazují dál, vám nepatří. A zase 2 kroky jenom před, jo, čili nepřinoží. Udělá jenom 1, 2, jedna noha je předu, jedna vzadu a zase 1, 2 dozadu, jde zpátky a dáma jde 1, 2 kroky dopředu, udělá pukrle, šukne trošku tak jako šuk, pukrle, víte, jak se dělá pukrle? Jo? Šukně roztáhneme. A ve chvíli, kdy ona udělá to pukrle, tak toto je nejobtížnější část, tak pán se jí ukloní a jde o 2 kroky vpřed. Takže ty páry se mění. Pán se dostane k dámě před sebou. A zase... Já bych se radši vrátil. Sám nechal. Curik! Vytáhne tvoje husle z rance a zahrajte pěkně od podlahy, pěkně pro nás každý večer vlají, když zažíháme tance, když zhasínáme tance a berte všechna děvčata do tance, nalévejte víno do poháru a čekaj chvíli, točí zase pánu, když zhasínáme tance, když zhasínáme tance a obdarujte, bude rozvětrance, nedávejte se už na modlení, když vycházíte na světlodenní, když zhasínáme tance, když zhasínáme tance a modlete se k naší svaté Ance. Honorujte u svaté Barbory, když vychází hora do hlubin hory, když zažíháme tance, když zažíháme tance. Viděli jste, že to ubíme na jedničku, nikdo nic nespletl. Takže to prosíme. A to tež tak uděláme na levo, jo? Takže pomalinku zkusíme. Raz, 2, 3. Pravá, levá, pravá, levá, pravá, hop! Levá, pravá, levá, pravá, levá, hop! Stop! Stop! Ještě jednou to zkusíme, jo? Ještě jednou. Ještě jednou. Kroky
smálek a králek a hop. Zasínálek a ovlivňanou bude ruce delance. Hráme se umem vodou. Na světlo denníky zasínálek Masína, posunout pánové. Když zažíháme